Mluvili jsme tady už o Celtiku, tomu řekněme slavnějším týmu e, s Glasgow a objevily se už informace v mediálním prostoru e, o zájmu e, Celtiku o Jindřicha Trpišovského. Tak se nejdřív zeptám, jestli na tom něco je, nebo jestli to je prostě kachna, jestli, jestli to vůbec nebyla pravda. Máme jednou za času různé zájemce o službě trenéra Jindřicha Trpišovského myslím, že si klub neumí jeho uvolnění představit a ani on nechce nikam odejít. A to se právě, to je druhá otázka, protože před, jako předpokládám, že máte s Jindřichem Trpišovským velmi dobrý vztah, velmi blízký, těsný vztah, takže vy asi na jednu stranu byste chtěl, aby Jindřich Trpišovský byl ve Slávi třeba 10 let. A na druhou stranu si dovedu představit, že byste mu i přál lidsky, tím jak je úspěšný, aby se stal jednou trenérem, manažerem třeba v Premier League. Tak jak to máte jako v hlavě nastavené? Dá se říct, že ho musíte vyhodit. No. <laughs> no, přál byste mu to, aby jednou dosáhl na Premier League třeba? Jednou bych mu to přál, ale teprve potom, co skončí smlouva se sláví, to znamená nejdřív za čtyři roky. A za B hlavně, já na Indrovi vidím, on, on, svoji práci miluje, podobně jako jeho tým, není to jenom Indra, je to celý ten jeho tým. Já myslím, že se ve Slavi našli, že prostě pro sebe jsou tyhle dva partneři Slávy a na trenerský tým, že jsou pro sebe stvoření. Kdyby chtěl odejít za prestiži nebo za peníze, mohl už v loňském roce, nemusel podepsat smlouvu, ty nabídky, mimochodem velmi výhodné pro Slávy, protože cena, za kterou, kterou byly ochotně za některé kluby zaplatit, tak se rovnala některým hráčům v minulosti, tak bylo opravdu velké. On se rozhodl prostě pro Slávy, dokonce byl připravený na pět let ve Slávii. Já myslím, že smlouvu dodrží a co bude dál, se ukáže do budoucna. Dá se říct konkrétně ta částka třeba, která létala ve vzduchu, v jeho směru? Myslíte jeho smlouvu? No, ne, ne myslím, myslím za kolik by, ho, by ho někdo koupil. Bylo to přes 10 milionů eur. Sledujte kanály O2TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.